Takže vážení občané, jak vidíte a slyšíte v médiích, tak bohužel se v České republice šíří ptačí chřipka a tato situace se nevyhla ani městu Orlové. Respektive stalo se to, že na katastru obce Bartovice bylo zjištěno ohnisko ptačí chřipky. Na základě toho krajská veterinární správa svým nařízením určila dva pásma. Určila pásmo ochrany a pásmo dozoru. A do pásma dozoru spadal i katastr města Orlové. A z toho nám vyplývá povinnost sčítat drůbež na katastru města. Toto se týká nejenom drůbeže, to znamená slepic, ale jsou tam specifikovány ptáci, takže se to týká slepic, krut, perliček, křepelek, hus, kachen, pštrosu, pávu, holubu, bažantu, koroptví i papouškovitého exotického ptactva. Jak už možná sledujete v médiích, tuto informaci jsme dali přes městský Facebook, přes městské webové stránky. Slyšeli jste to i v našem rozhlase. A dneškem se rozešli kolegové, kteří ve spolupráci s městskou policií a s dobrovolnými hasiči obejdou okrajové části města a ve spolupráci s vámi vám pomůžou tyto evidenční štítací archy vypsat, tak aby jsme mohli naplnit nařízení krajské veterinární správy a předat tyto informace na kraj. Existuje vlastně 5 způsobů, jak tuto informaci o tom, co vlastně doma chováte, předat. Jeden z těch způsobů je to, že společně s našimi kolegy vyplníte štítací formulář, který jim předáte. Další způsob nebo cesta je, že nám to pošlete mailovou cestou přes naši schránku pošta@muor.cz. Další varianta je, že nám to pošlete přes datovou schránku města Orlové a případně nám fyzicky odevzdáte formulář na podatelně, ať už na městském úřadu v Orlové, tady nahoře na Osvobození, případně dole na radnici. Proto bych chtěl požádat o součinnost. Samozřejmě je to o tom, že se k vám domů budou dostávat nebo budou s vámi chtít hovořit lidé, kteří tyto informace budou chtít vědět, takže nejedná se o žádný pokutný prodej. Tyto lidé mají pověření k tomu, aby toto mohli dělat, takže pokud byste se chtěli přesvědčit, tak samozřejmě mají k tomu i příslušné dokumenty. Věřím, že se vám společně podaří tady toto nařízení naplnit a informace na krajskou veterinární správu předat a na druhou stranu věřím, že se v katastru města Orlové neobjeví přímo ohnisko, aby jsme museli postupovat podle dalších přísnějších kroků. Jen bych chtěl upozornit, že v tom nařízení krajské veteriny jsou bohužel i sankce, takže jsou tam sankce pro fyzické i právnické osoby. Pro fyzickou osobu je to ve výši až 100 000 korun a pro právnickou osobu až 2 miliony korun v případě, že by tady toto nařízení nebylo naplněno, ale věřím tomu, že tady tohleto nebude nutné použít. Děkuji a děkuji zároveň za součinnost.